Jo. Dobře. Jo. A do koše. Jo! Dobrá, dobře. Jo! Dobrý, hračko. Jo! No. Jo. Dobře. Jo, já, ještě no. No, Lenko. Jo. Jo! No, ok. Dobře. Nevím čo. Jo! Dobrý! Tam si cítka. Dobře! Jo! Pěkný! Jo! Dobře! Dobře, ok. Jaj, málo. Málo. Dobře brání onky, ale. Dobře. No, jde klid. Čas. Jo. Jo, dobrý. Tereska. Jo, pěkný. Jo.
No, Míšo, jo. Jaj, škoda, krásná. Jo! Pěkný. Pěkný. Jaj, škoda. Jo! Kraj holky! Jo! Jo, dobrý! Tak hrajeme ještě holky, hrajeme. Holky, hrajeme! Jo! Dobrý. Jo! Pojďte, holky. Tak honem, nejdem, už, nejvodno. No a ještě no, jo! Dobře, vráníte, jedem. Dobře. Jo. Pojďte, Děčín, jedem. Jo! Sedni. Tamhle. No. Tyhle, opět. Jo! Jo! Dobře! No, ale jej! Dobře! Ruce! Zemi ruce! Dobře! Jaj, přihraj. No, jo, a je to tam. Jo, jo, dva kola. Ještě. Jo! Jo!
dobře. Jaj. Škoda, no. Pěkná, pěkná. Dobře, Tereska. Dobře. Aj, aj, aj. No, Tedesko, dáš? Jo, dobrý, to je ono. Dobře. Jo. Ty jo, ne. Máš můj teďka, víš? Dobře. No. No, dobře. Jo! Ale utek. Vyjdu. A ještě, no. Hop. Jo. Dobře. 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 No. No, běž si pro mě. Dobře. Já, ještě. No. Ty jo, škoda, no. No, no. Jo. Tak jsi bojovala. No jasný. Aspoň jeden. No! Jo! Dobrý!